Help me! To šlo, teď ještě druhá. Ona to zhoří, vole. Musíme dát tohle vodu. Tak rychle. Záchranná služba. Záchranná služba. Už jsem doma! A furt to horí! Moja hodinová práca v piči! Kurva! Dobrý, už to nehodí, jsem to zastavil. Vidím. Moje hodinová práce v prdeli. Prečo plávám vo vode? Prečo mám Zazdím ho do bedroku, Falfa. Koho? Ale nic, jenom takýho týpka, co má jméno. Bedroku! Jo, já ti to opravím, ještě tady ti to hoří. Dobrý, už to máš uhasený. No vidím. Už vidím. Ty vole! Máš, Co spravil? máš zachránil půlku baráku, já to zjistím, neboj. Teď to nepouštěl blesky, kurva! Teď to bol! No priznaj sa, ty... A čo, ja viem tvoje meno? No priznaj sa! Kdo? Dobrý, já vím tvoje. Musíme to uhasit. Já to zjistím, kde to začalo hořet. Tady to hoří, tady to má... Ale! Ja idem radšej hore po vode. Á, kurva, zletěl som do piči! Environment ti to zapálil. Má to tady, je to napsaný dneska v 16 hodin 02 sekund. No, tak to není Jo, takže dneska. To není Tady ten debil ti to zapálil. Zoreť, a kurva. Je to tady napsáno, Myškol do placet a tady je napsáno, že to zapálil dneska přesně před 2 minutama. Si to pojďte zkontrolovat, do piči. Kurva, tu jaká diera. Pod tvojím domom je jaká diera. Jo, environment. Tady jsem zničil já. Au, prečo to Environment. uměl? Jo, on to zapálil to. Pekný barák. To je pekný barák. Taký hodobně super. To šťábleskou. A kurva, tak už není obsah. Ty vole. Ty vole! Kde má strechu? Hořela. Můžeme zachránit povodeň. No tak povodeň! Co strecha? No. Hrabetí. To se opraví, neboj. Jako kdyby, víte co, to jako kdyby dělal. Úplně, tak přesně to vidím, úplně. Čo? Idem hore s torčom. Zapáliť. Podpálil jsem si barák. Sa mi nepáčil. Kurva. Som hore! Hej, ale to ne. Hej, a Som to hore! Hej, Kurva, to. Daj fotu vodu! Kurva! A stihol som sa zachrániť. Tak no zrovna nie, ale niečo áno. Máš tu vodu preč. Je tu na polka domu! Hej, to je drsný. Toto je drsné! Je to drsné! Mami, si drsná! Ty si debil. Tak mi chýba celý predok domu!
který kokot teraz? Ten environment, co tam je napsaný, že to zapálil. Ale to nie tedy ještě! Mě chýba celá půlka domu! Tam není to napsaný, environment to zapálil, ono to celý svořilo, když to máš ze dřeva. Tak sorry, že to nemám z bedroku. Tam buď z bedroku. Hej, jaký švejt to tu tak zavřel? Jak se mal dostat teďka ven? Nevím, pojďte se kouknout na jeho barák. Přírodníka tam... Hned vedle náš. Náš barák, hned vedle. Ta voda. Toto je můj barák! Mami! Přírodní katastrofa, už jsme ji opravili. Skoro. Jako to... Skoro! Hej, pojďte mi za sebou. Ty vole. Přírodní katastrofa opravená. No vidím, já akorát padám na zem. Pěkný dom, pěkně hodí. Koukni se dovnitř, takže si to uprav jak To chceš. je. Čo? Jak mám dostať hore? Takhle. Som v pohode. Ještě Som přilož... absolútnej kurva hode. Ještě přiloží trochu ohňa. Po! Pozriem si ten zapalovač a počkaj. Dajte mi zapalovať, že niečo spraviť. Dá, počkaj. Ej, nemyslíte, že bychom to spravili, kdybychom to celé spálili a znovu postavili? Aha. A jaký Dajte je mi- podstavit? Dajte mi zapalovať niekto. Hej, prosím tě. Odstránim. Aj, počkej. A. Hej, mi Školda, kdo ty seš? Však v piči, kde inde? V piči, Hej, podněte mě za piči, sebou, mám- please. Kapitán. A jak se tam mám asi já dostat? Jde podpalit ten dom. Hej, Vydej běh. Dajte mi zapalovač. tak mě podněte k sobě. Ježiš, daj Bart, MC Funny. To chceš spálit? No chceš spálit? Lebo chceš zapalovat? Áno, chcem. Ty... Tak jo, počkej, ti to zapálím. Trochu jinak, lepší to bude SG, neboj, už to pálí. Ale kde to je? On se spálí, neboj. Teď já, jo. Si bolo myslené. Baka, ať teda vás... Si. Omega! Horím! Horím! Dobrý. Tu lávu nedáme pryč, to je moc těžký. Přírodní katastrofa, hodně velká. Vole. Hej, ono to teče i do základu. Ono to teče i tam, Teď prežijem! hej, ono to teče i tam, kde strůvli. Hej, ono to prožralo tohle. Teď. Už to padá dolů, přírodní katastrofa. Ještě mi to ale hoří.
Hej, ono to padá Dobre. aj pod to. Vidím 2 skeletonov, nic zlom. Hej, oni to padá aj pod tohle sto. Aspoň toto uhasím, keď nič iné. A kurva, ani to nejde uhasiť. No, tak to je jasný, ne, když je to láva. Jaj? Au. Odkedy pavúk horí? No neviem. Idź do piči, ty kokot. Už zhor. To ma zapálil. Prežijem to, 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 A prežijem to to. říká kdo? Jo, prežil som to. Dajte mi! Kurva! Zapalovač. Vodu, já se pařím, já potřebuji vodu. Tak co? A Na dole. nakonec jsme zjistili, že ta láva nepůjde pryč a ještě se musí asi přidat voda. Takže tady bude, takže tady bude mít obsidian. Jsi šťastný. Pomôžete mi niekto! Jo. Jedli skeletóni! 4 creepery! Dobre, 12 skeletóni! 16! Help!